Zdravím všechny příznivce železnice a hromadné dopravy. Já jsem Dany Vlaky TV a po dlouhé době vás vítám u dalšího mluveného videa, kde si tentokrát řekneme něco o řadě M120 pod přezdívkou Věžák. Tak hezky od začátku. Motorové vozy řady M120.4 byly vyráběny pro Československé státní dráhy kopřivnickou vagonkou nyní Tatra v letech 1930 až 1935 a byly určeny pro osobní dopravu po lokálních tratích. Podle stanoviště strojvedoucího, které je umístěno uprostřed vozu a je vyvýšeno 1 metr nad střechou vozu, se této řadě přezdívá Věžák. Vozy řady M120 byly lehké konstrukce s dvounápravovým pojezdem a jedním hnacím dvojkolím. Kostra vozové skříně, vyrobená z ocelových lisovaných profilů, byla vyplněna dřevem a zvenčí oplechována. Vozy byly vybaveny řadovým reverzibilním benzínovým motorem Tatra se čtyřrychlostní planetovou převodovkou. Znamenalo to poměrně komplikovanou změnu směru jízdy. Strojvedoucí musel vypnout motor, změnit sadu vaček pro opačný směr a pak teprve mohl opět nastartovat opačným směrem. Stanoviště strojvedoucího se nacházelo ve vyvýšené kabině uprostřed vozu společně s palivovou nádrží a chladiči. Obě čela vozu byla průchozí, v jednom z nich se nacházelo WC. Vstup do vozu byl zajištěn z každé strany jedněmi dveřmi uprostřed bočnice. Vozy od inventárního čísla 25 byly mírně prodlouženy. Od čísla 70 měly výkonnější motor a posledních 10 jich bylo vyrobeno s lehce upravenou vozovou skříní. První dva prototypové vozy řady M120 byly postaveny na základě objednávky Ministerstva železnic v roce 1930. Brzo na to začala sériová výroba, která trvala do roku 1935. Celkem včetně prototypů bylo vyrobeno celkem 89 vozů řady M120, která se tak stala jednou z nejpočetnějších řad motorových vozů československých státních drah před druhou světovou válkou, čímž významně přispěla k motorizaci osobní dráhy na regionálních tratích v Československu. Po Mnichovské dohodě byla část vozů předána německým říšským drahám. Ve velkém začaly být vyřazovány po začátku dodávek tzv. Hudvinků neboli vozů řady M131 v roce 1940. Poslední Věžák řady M120 dojezdil v osobním provozu v roce 1958. Některé z nich ale byly nadále využívány jako služební vozidla. Do současnosti se zachoval vůz M120-417 z roku 1931 v majetku Národního technického muzea, který byl náročně renovován v 80. letech 20. století v Šumperském depu. Při renovaci byly použity díly i dalších Věžáků. Až do roku 1999 byl rekonstruovaný vůz označován jako M120-437. Poté byl přeznačen na své původní číslo M120-417. V současnosti je také administrativně označen jako 806-417, nikoli však fyzicky, a je příležitostně využíván jako historické vozidlo. Deponován je v Šumperku. Druhý zachovaný vůz M120-485 byl vyroben v roce 1935. V současnosti je majetkem firmy Lokomotiv Chomutov a je umístěn v železničním muzeu v Křimově. Vůz je částečně ale rekonstruován. Já doufám, že se vám toto mluvené video líbilo, pokud ano, tak dejte samozřejmě palec nahoru, komentář nebo odběr a u dalšího mluveného videa se opět uslyšíme. Tak ahoj!